šílený. Takhle je to každý rok. Jen abych si to ujasnila, tohle není zápas? Ne, první oficiální trénink sezóny. Ty lidi šílí z normálního tréninku? Ano, když má jejich tým šanci získat letos znovu titul. Aha. Hele, hele, Bozli. Jo! Ukaž se, svalovče! Takže je to takový souboj s trenéry. Vím, že Boss s nimi hrozně rád pracuje, ale myslím, že si s ním dnes trochu vytřou podlahu. Ale je tak dobrý, podívejte. To si ještě neviděla studenty. Tady jsou. Prosím, přivítejte tým Miami Southern Hammerheads. Mark Bacali, toho draftujou k profíkům. Neslyším. Dáš. A co ty, staříku? Pro tebe jsem zástupce trenéra, ne stařík. Šetřím se do zápasu, bacha, abych ti to nenandal, chlapečku. Jsi ve šance. Nepovídej, teď se ukáž. Musíte uznat, že na vás udělal dojem, aspoň trošičku, maličko. Fajn, možná trochu dojem udělá. Děkuju. To je Markův táta. Kde? Tam vepředu. Mm-hmm. Je z královské krve. Vážně? A odkud? Je to král Ukata. Západní Afrika. Pobřeží Atlantiku. Zajímavé. Páni, sleč na Google mapy osobně. Můj otec měl velkou slabost pro drahé exotické destinace a safari. Kate... Je tu tvůj bývalý a uviděl nás. Mluvila se s ním o odvrácení prstínku? No, zrovna nedávno mi poslal mail. Chtěl, abych přišla podpořit jeho tým, protože faninek není nikdy dost. Proto nás pořád tak sleduje? Vypadá skvěle. Tak jo, holky, mám vás ráda, ale už toho nechte. Celý vztah s Rejem je... skončený. Bozli! Tati! Ne, počkej, Tati! Podívej se na mě, podívej se na mě! Běž ochrankou, tady nemůžeš nic dělat. Já zůstanu s tvým tátou, odveďte ho! Jdeme! Můžu pomoct! Majamská policie, ustupte! Bylo nebylo, kdysi dávno žili tři dívky, které se dostaly do velkých malérů. Teď pracují pro mě. A já jsem Charlie. AXN uvádí. Charlieho andílci. Přebírám případ. Byl jsem u toho. Okolí je zajištěné. A mám tady navíc čtyři velmi spolehlivé svědky. Odkud se střílelo? Určitě z výšky, odkud je dobře vidět. Možná od někud z horní tribuny. Střelec už nejspíš odešel jako vyděšený fanoušek. Krále zasáhly dvě kulky do hrudní. Práce profíka. Já slyšela čtyři výstřely. Kde jsou dvě zbývající kulky? Bozi, kde jste s Markem hráli? Johne, to je místo činu, nemůžeš... Stáli jsme někde tady. Když se ozvala střelba, strhnul jsem ho na zem. To znamená... že střelec chtěl dostat i Marka. Kam ho ochranka odvezla? Thank you.
detektiv Millardová, a vy? Kate Princová. Ano, ta Kate Princová. Svědkové v souvislosti s případem. Aha. Mark je dost otřesený a navíc tu máme nezvaného hosta. Carter. Ano. FBI tak ráda přebírá případy, u kterých je šance na slávu. A policie Miami se zase ráda pokouší o případy, na které nemá zdroje. Máme zdroje. Na vraždu zahraničního pohlavára? Najdeš snad odpovědi dřív než já? Za to ti ručím. Chceš si na to vsadit? Kdo je ten chlápek v obleku? Richard Mbakwe, králův personální šéf a Markův kmotr. Vede to tady. Pane Mbakwe, je mi líto vaší ztráty. Trenér Bosley. Mark má nejradši tréninky, kdy s týmem pracujete vy. Tohle jsou mé kolegyně. Abby Sampsonová, Eve Frenchová a Kate Princová. Je tady Mark? Myslíme si, že je v ohrožení. Musíme si s ním promluvit. Bez svolení s mým svědkem mluvit nebudete. Škoda, že není tvůj svědek. Pane Mbakwe, jsme soukromí detektivové. A chceme vám nabídnout služby. Moc rád je využiji. Mark je u sebe. Děkuju. Děkujeme. Odteď je náš klient. Můžeme s ním mluvit, kdy chceme. Nech je. Marku? Je pryč. Myslela jsem, že FBI je v ochraně důslednější. Náš klient zmizel. A navíc netuší, že má v patách vraha. Musíme ho najít dřív než někdo jiný. Mark je jediným dědicem trůnu. Král Abraham nastolil křehký mír mezi znepřátelenými kmeny, ale jejich oddanost je svázána s rodinou. Kdyby se Markovi něco stalo, přijde občanská válka. V novinách píšou, že byl během tréninku zabit člověk. Ale totožnost oběti nebyla zveřejněna. Ani nebude. Ministerstvo zahraničí a Úřad pro národní bezpečnost se do toho zatím nebudou plést. A FBI a policie souhlasili s 48-hodinovým informačním embargem. Bohužel média žádné embargo nemají, musíme jednat rychle. Než se roznese, že to byl atentát, v Ukatě se rozpoutá peklo. Stabilita země se zaručí jen tím, že se Mark okamžitě vrátí do Ukaty a přijme trůn. Uděláme, co budeme moct. Tak kde začneme? Bozy, ty Marka znáš, co o něm víš? Ve státech je od svých 9 let, nejdřív internátní školy, potom univerzita. O tom, že má královskou krev, nemluví. Chová se úplně normálně. Prostě typický vysokoškolák. Akorát, že není. On je odsouzený k tomu být princ. Co jsi chtěla ve 20? Jezdit na skáru. Závodně střílet. Aby si mě táta všiml. Asi jste nechtěli být dědicem trůnu v nestabilní zemi. Aha, vůbec žádná bezpečnostní hesla. Co máš za lubem? Mark o sobě moc nemluvil, ale je typický student roku 2011. Vše, co potřebujeme, najdeme na jednom místě. Kdo je ta kočka? Dominika Berryová. Fotky z jejího alba. Byly vložené před týdnem. A název alba je nejlepší den v životě. A zatím 3 vykřičníky. Vypadá to, že se jí líbí. Zdá se, že je to mladá láska. A podle záznamu je členem pobřežní hlídky na South Beach věž 76. Tamhle je. Jo. Zdá se mi to, nebo vypadá trochu nervózně? Sleduje víc pláž než oceán. Dominika Berryová? Ano. Hledáme Marka Bakaliho. A vy jste kdo? Jeho trenér. Neviděla jste ho? Ne, už nějakou dobu ne. Jste si tím jistá? Je to důležité. Ano, to jsem. Neviděla jsem ho. Pane, tam nemůžete. Pane, to je... Marku? Trenére, co tady děláš? To bych se měl spíš ptát já. No,
Byl jsem obklopený lidma mýho otce. Lidma, který znám už od dětství. A teď na mě začali koukat jinak. Jeden mi dokonce řekl výsosti. Musel jsem od toho pryč. Převezeme tě na bezpečné místo. Počkat, proč? Protože jdou i po mně, že ano? Jo, jdou. Tak kdo po mně jde? To zatím nevíme. Jestli třeba jen tušíš, kdo by to mohl být, řekni nám to. Táta mě poslal do státu už jako kluka, aby mě od toho všeho doma uchránil. Já opravdu vím jenom to, co napsali v novinách. Když jsme tě přes Dominiku našli my, může tě najít i kdokoliv jiný. Tak ať jde s námi. No jistě, jdeme. Poldové, na záznamu kamer z třetího patra, kde jsi viděla záblesky, nic nenašla. Já je viděla určitě. Já vím, Epps, ale třeba jsi neviděla, co jsi smyslela, že jsi viděla. Ten transparent. Hm? Má reflexní vrstvu. Jo, máš pravdu. Navíc je v jistém úhlu, takže střelec byl v jiné sekci. Tohle je on. Projdu i ostatní záznamy. Počkej. Náš střelec je žena. Zavolej Bozlimu. Ano? Bozy, máme našeho vraha. Máte jeho fotku? Máme její fotku. Hned ti ji posílám. Podívej. Máme Marka a Dominiku, vracíme se. Bozy? Na 12 hodinách, není to ona? Jo, to je. Odveď je. K zemi, na zem, lehnout! Jsi v pohodě? Já, nic mi není. Jsi internetová senzace, rvačka na pláži má 10 000 návštěv. Pěkně. Zjistila totožnost vražetkyně, než ji odvezli? Moc toho u sebe neměla. Kromě tohohle. Hned po rvačce to zkusila hodit do písku. Klíček od skřínky? Nebo možná od schránky. Ne, je to klíč od motorky. Určitě? Jo. Vy znáte zámky a já motorky. Dávalo by to smysl. Potřebovala zmizet, až to dodělá. Zaparkovala blízko. Na pláž došla pěšky jako pohodová turistka. To bude její typické jednání. No, tak si tu mašinu najdeme. Bavte se. Bezpečnostní kontrola je hotová. Můžeme do úkrytu. Kde je Dominika? Převléká se. Je z toho vyděšená. Mít strach je v pořádku. Když mi bylo 7, umřela mi máma. Byla v autě s mým strejdou, když ho napadli. Můj táta v jedné chvíli ztratil ženu a získal zemi. Králem byl tvůj strýc? Můj táta byl architekt. Rád něco budoval. No a vybudoval silnou zemi. Ale nebezpečnou. Ten den, kdy mě táta poslal do Ameriky, přišel do mého pokoje a řekl mi, že mě posílá do země, kde se plní sny. Já se ptal, kdy budu moct domů. A on řekl, až budeš připravený. Muselo to být těžké. Celý první rok na internátní škole se mu volal každý večer. Stačilo mi jen slyšet jeho hlas
a všechno bylo najednou v pořádku. To ti věřím. Já nevím, jak mám být králem. Jsi přirozený vůdce, Marku. Máš všechno, co máš mít, jen si musíš věřit. Pokaždé, když vstoupíš na hřiště, jsi inspirací pro tisíce lidí. Jasně, kouči. Vždycky jsem věděl, že jsem na řadě. Že to po tátovi budu muset převzít. Jen jsem netušil, že to bude tak brzy. Věci ne vždy dopadnou tak, jak si myslíme. Když mi bylo 20, dostal jsem stipendium na techniku. Chtěl jsem dostudovat, jít do NSA a změnit svět. Co se stalo? Udělal jsem špatné rozhodnutí. Nejsem připravený. Tohle si myslíme všichni. Asi existuje jiná verze tvého života, kde se tohle nestalo. Ty zůstaneš tady asi hvězdou NBA. Ale osud s námi má někdy jiné plány. Někdy musíme o krok ustoupit. A podívat se na to z větší dálky. Ty to zvládneš. Pěkná mašina. Je tam kufřík, Abby vem nářadí. Jasně. Jdeme na to. Sedí. Já to zkusím. Já to tušila, podrž to. Máme to. Lidi nejčastěji do mobilního telefonu zadávají heslo. Ona nejčastěji používala písmena G, H a O. A taky ST. Ghost. Jsem dost dobrá ve skreblu. Tak jo. Telefon patřil jisté Hillary Kimlové. To je známé krycí jméno v americké armádě. Je odstřelovač. V programu Ghost. Proto to heslo. Krycí jméno? Co je její pravé jméno? Tajné. Co je to za holku? Podle tohohle je samaduch. Před 5 lety padla v Afghánistánu. Co dělá mrtvá holka v Miami? Myslím, že je čas zatahat za nitky. Volal jsem známému, shodou okolností je to generál ve výslužbě. Máš užitečné přátele, Charlie. Skutečné jméno naší střelkyně je Tabitha Williamsová. Hillary Kimlová je jedno z mnoha falešných. Podle vojenských záznamů Tabitha padla v Afghánistánu, ale její tělo se nikdy nenašlo. Nafingovala vlastní smrt. Zdá se, že využívá vojenský výcvik a nechává se najímat jako zabiják. Dávejte pozor, andílci. Ten, kdo Tabitu najal, má peníze a dobré konexe. Tedy ta rozhodně ví, co s penězma. Má totiž 15 různých účtů na nejrůznější jména. Umí je skrývat. Podívejte na tohle. Má tady řadu uskutečněných plateb, všechny na stejnou část. Ale odchází z různých účtů. Měla jsem za to, že nájemní vrazi platby zpravidla jen přijímají. Kam ty peníze jdou? Tak náš zabiják má tajemství. Někdo by si s naší vražetkyní měl zřejmě pokecat a myslím, že bys to měla být ty. Drží ji na policii, no a tam jsem tak trochu persona non grata. Je to Rayův případ. Pro Ray je persona non grata nejsi navíc. Vražetkyně neměla doklady, možná, že Ray pořád neví, kdo to je? Tak co máš? Zatím nic.
Má chemicky zbroušené polštářky, nezanechá otisky. Za půl hodiny pro ně přijede FBI. Co kdybych ti pověděla, že ta tvoje podezřelá je bývalá vojenská snajperka? A že kdysi v Kábulu sfingovala vlastní smrt? Tak moment, kde jsi to vzala? Ale Reji, ty vyšetřuješ po svém a já taky. Mám pro tebe nabídku. Necháš mě s ní aspoň 5 minut o samotě, bez kamer, a já ti dám její jméno. Ty víš, že to nemůžu. Dobře. Třeba se Carter a FBI budou chtít domluvit. Carter rád vyhrává. Už je to doba, co jsem tady byla. Máš jen 5 minut. To mi stačí. Tabito? A vy jste? Další Polda? Dokud tu nebude můj právník, neřeknu nic. Nejsem Polda. Tak co chcete? Nevím, kdo to je. Já vám pomůžu. Je to vaše mladší sestra Rachel. Platíte jí pravidelně školné a maskujete to jako stipendium. My umíme líp hledat, než vytajit. Poldové to ještě nevědí. Ale můžu jim to říct. Buď se mnou chcete mluvit, nebo ji nechám obvinit z přijímání krvavých peněz, které dostáváte za vraždy. Ale ona o tom vůbec nic neví. Ani neví, že jste smrt sfingovala. Je to tak? Dozví se to. Jak pak se s tím asi popere, až se dozví o vaší minulosti? Kolik dá za právníky, až si bude chtít očistit jméno? Když mi pomůžete, postarám se, aby Poldové nikdy nepřišli na vaše spojení s Rachel. Kdo zaplatil, abyste zabila krále a jeho syna? Poslyšte, stejně půjdete do vězení. Netahejte ji ke dnu sebou. Reji? Počkejte. Mou sestru z toho vynechte. Peníze za tu práci přišly z jedné firmy. Mason Winkler, LLC. Víc už nevím. Mason Winkler, LLC má sídlo na Bahamách. Nic nevyrábí, nevykazuje zisk, neplatí žádné daně. Je to zástěrka. Firma jen kryje totožnost toho, kdo za ní stojí. Dopátrali jste se k někomu? Po dlouhém hledání ano. Diamanty Langley. Jak souvisejí s mrtvým monarchou? Dobrá otázka. Můžeš na slovíčko? Jistě. Proklepl jsem Archela Langleyho. To je šéf firmy. Oficiálně je čistý jako krystal. Ale neoficiálně? Líbí se mi čím dál míň. Bohužel dost dobře maskuje své stopy. A co Mason Winkler LLC? Spojení při nejmenším chabé. Má to dobře ošetřené. Povolení k prohlídce mi soudce nepodepíše. Žádáš mě tím snad o pomoc? Archer Langley je padouch. A ty chceš mou pomoc? Ano. Potřebuju tě.
Tak jo, jsme všichni v domě. Co víme o Langley? Archer před 5 lety zdědil bohatství po své rodině tady na Miami. Začal se zajímat i o jiné věci, než jsou diamanty, ale ty jsou stále gro firmy. U Kata diamanty vyváží. Možná to fakt nebyl politický puč. A je zatím jen stará dobrá chamtivost. Kdyby byl král a následník mimo hru, kdo by potom nastoupil na trůn? Langley by tam roztrousil dost peněz, aby k moci dosadil, koho chce. Posli, postarej se o Marka a Dominiku. Andílci, vy zjistěte, jaké je spojení mezi Langlym a Ukatou. Jistě, Charlie. Proklepla jsem všechny Langleyho pobočky. Sídlo firmy je v San Francisku, ale firemní server má ve svém domě na Star Islandu. Musíme se tam dostat. A musíme získat firemní záznamy. Snad tam bude něco, co by ho s králem spojovalo. Nemůže mít zabezpečený pozemek do posledního centimetru. Ale nevím, jak to obejít. Tak pojďme hlavním vchodem. Jak to uděláme? Promluvíme se sousedy. Bavíte se tu dobře, kluci? Na chůvu jsem už trochu starý, ale jestli se chcete zdržet, naši nejsou doma. Co skočit do výřivky? Já nevím, Eve, co ty na to? No asi přijde na to. Co tohle? Kdo z vás jako první rozbije sousedům okno, dostane 100 babek. Tak jo. Dobrá práce. Je to tvoje. Počkej, nedáš mi svý číslo? Leda bys měl sexy a bohatýho strejdu. Obdivuju jeho vytrvalost. Proč tak přitahuju puberťáky všech věkových skupin? Sklenářství sedmé nebe. Právě jsme dokončili práci u vás v ulici. Hned vám tam někoho pošlu. Buenas tardes. Tardes. Entra, por favor. Ukážu vám to okno. Tady to je. Vidíte to? Ty děti odvedle jsou opravdu příšerné. Ty děti. Nechám vás. Budu hlídat. Tak jo, Bozy, není to zrovna laptop. Tak jo, začni hledat USB port, kterým bych se dostal na zabezpečený server. Je jich to asi 20, co radíš? Začni zkoušet. Jasně, tak jo. Počkej, o jeden se vrať. 16-bitové heslo. Bude to chvíli trvat. Jsem tam. Miluju, když tohle říkáš. Je to hromada e-mailů a smluv souvisejících s jedním dolem v Ukatě. Nejde o diamanty? Ale o litium. Museli v tom dole narazit na žílu. Litium je komponent baterií do mobilů. Neříkal Charlie, že Langley rozšiřoval své zájmy? Před půl rokem založil pár poboček. To včetně Langley Telekom. Je to jasné, v telekomunikacích se točí spousta peněz. Dost i na vraždu. Je čas zmizet. Hned. Langley už se vrátil. Abby, odpoj disk a zmizte. Dobře. Eve, co to děláš? Jdeme. Když říkám teď, myslím hned teď. Podívej se na to. Počkej, není to snad... Markova holka Dominika. Kate? Langley zná Dominiku. Zavolám to Bozlimu. Langley bude u dveří za 5, 4, 3, 2, 1. Pracující dívky jsou čím dál hezčí. A klienti čím dál šarmantnější.
Mozi, odveď pryč Marka. Dominika dělá pro Langleyho. Proto byla ta byta na té pláži. Dominika jí dala ty. Marku, honem, musíme jít. Obávám se, že to vám nemůžu dovolit. Co to děláš? Je to zrádce. Pracuje pro Archera Langleyho, pro muže, který ti nechal zabít tátu. Proč bys to dělala? Promiň. Langley mi slíbil, že se ti nic nestane. Řekl, že jen chce, abys mu podepsal pár papírů. A ty jsi mu to věřila? Ale ty to nechápeš. Ty jsi měl v životě úplně všechno. Věř mi, já nejsem žádná princezna. Mí rodiče neměli vůbec nic. Kdyby mi Langley nepomohl, nemohla bych jít ani na školu. Neměla jsem na vybranou. Vždycky máš na vybranou. To ty jsi mu řekla, že táta bude na tom tréninku? Kvůli tobě je teď táta mrtvej! Tak to vůbec nemělo být! Holky, mě to. Situaci s Dominikou mám pod kontrolou. Spustil se alarm. Někdo je na pozemku. Vypadá to na dva muže, jdou z východní strany. Asi profíci. Obešli naše zabezpečení. Ona věděla, že přijdou, proto vytáhla bouchačku. Bozy, nestihneme to včas. Honem, pojďte! Do skrýše a zamknout, jak jsem vám to ukazoval. Ale já s ní nikam nepůjdu. Půjdeš a hned, nebo vás oba zabijou. Umíš s tím zacházet? Co budeš dělat ty? Zkusím získat nějaký čas. Běž, rychle! Nejsi nahoře. Kde je Mark? Tak kde je? Odjel pryč, myslím, že vaším autem. A kam jel? To nevím. Díky, že voláte OnStar. Jak mohu pomoct? Jsem John Bosley. Ukradli mi auto. Dobře, pane Bosley, spojíme se s policií. Díky, Ray. Ray mluvil s OnStar. Mark jel na Star Island. Chce si vyřídit účty s Langley? Hned to otočím. Na zem! Zabil jste mi tátu. Zničil jste mi celý život. Marku! Nedělej to. Nestojí to za to. Prosím tě, nedělej to. Ano, my ti pomůžeme. Marku! Marku, dej pryč tu zbraň. Měl bys ho poslechnout. Sklapni! Poslouchej mě, Marku. Přemýšlej o tom, co děláš. Vím přesně, co dělám. Nemáš to zapotřebí. Když ho zabiješ, sobě ani tátovi tím nepomůžeš. Nemůže mu projít vražda. Neprojde. Jistě, že projde. Těmhle týpkům vždycky všechno projde. Ne, když se postaví proti nám. Tvůj táta nešel po lidech, kteří ti zabili mámu a strejdu na vlastní pěst, že? Nechal jednat spravedlnost. Proč to udělal? Prý nemůžeš velec nenávistí v srdci. Měl pravdu. A tohle je jedna z těch chvil. Musíš o krok ustoupit. Kouknout si na to z dálky.
dobrá trefa. Podívejme se. Zastavil jsem se, jen abych ti poděkoval. Bez tebe bych to fakt nezvládl. Jsi silnější, než myslíš. Už můžu jet domů. Táta by na tebe byl pyšný. Doufám, že budu aspoň z půlky tak dobrý jako on. Buď prostě tou nejlepší verzí sama sebe. Tady mám pro tebe dárek. Je to taková maličkost. Dala mi to babička, když jsem se dal dokupy a přestěhoval se sem. Svatý Krištof, patron hodně dlouhých cest, zvlášť těch nečekaných. Jsi připravený? Víš, hodil by se mi schopný šéf personálu. Myslím, že to má Richard pod palcem, ale kdybys měl někdy náladu udělat krok zpátky a hodit si koš, pošli pro mě královský letadlo. Na tohle už jsi starý, trenére. Díky za všechno. Bude skvělej. Markova ochranka už čeká venku. Odjíždíme. Dobrá práce. Díky. Byl Carter naštvaný, že jsi to vyřešil dřív než on? Neměl moc radost. Bezva. A než to vyslovíš, dobře vím, že bych to bez tvé pomoci nedokázal. Takže děkuju. Pozvánka na zápas pořád platí. Hrajeme dneska. Rozmyslím si to. Dobře. Měj se, Ray. On tě zase pozval? A ty půjdeš, že jo? No, hoď to! Trojku, ne, tohle je hloupý. Dálky! No tak, no. No, dobrý. Jo! Výborně. Seš dobrý. Odlož zas někdy na žehlenej oblek a přijď si zahrát s vítězi. Nevsadili jsme si na ten případ? Vyhraju to zpátky. Snědál. Ahoj, Jimmy. Taj. Ahoj. Ahoj. Zdá se, že tu pořád nejsem moc vítaná. Nevěděl jsem, že přijdeš. Ale už je po zápase. Možná příště. Tak mě napadlo, jestli bys třeba nechtěl zajít někam na drink. Hezky voníš. Rád bych. No, ale Už něco mám. Ahoj. Skvělá hra. Ahoj, Kate. Ahoj, Liz. Co tady děláš? My jen jsem potřebovala uzavřít jeden případ. Mám vás tady nechat? Ne. V pohodě. No, vypadá to, že máte plány. Nebudu zdržovat. Jo, přijdem pozdě. Jdeme. Co se stalo? Zdá se, že mám všechno dost špatně načasovaný. Pamatujete list, tu policajtku z konzulátu? Mm-hmm. Asi s Rayem dělá víc, než jen bojuje se zločinem. Neseme ti náplast na to, že tě tvůj bejvalej nechal. Kubánský sendviče. Co výměna míč? Za pivo. Co říkáš? Dobře. Jo, pej to bez balón. A moje hrdinky. Máme tě rádi. Thank you.
českém znění. Tereza Chudobová, Jitka Moučková, Nikola Votočková, Petr Lněnička, Aleš Procházka a další. Překlad Šárka Bartesová, dialogy Veronika Veselá, zvuk Martin Václavík, produkce Petr Skarke, režie Martin Velda. Vyrobila společnost SDI Media v roce 2011.